ještě jiný pohled, předpokládám, už podle názvu jeho příspěvku přinese profesor Miloslav Bednář, kterého tímto žádám slovo. Dámy a pánové, děkuji za pozvání na tuto, myslím, v této době velice hodnou konferenci, setkání. Rád bych promluvil o médiích a moci v určité souvislosti, a to o médiích a moci v České republice, jako centru geopolitického mocenského průsečíku mezi Německem a Ruskem. V zásadě v tomto prostoru teď probíhá něco, nebo je terčem takového dění, které bychom měli, myslím, označit jaksi bez příkras studenou válkou. Jde skutečně o studenou válku mezi Ruskem, které se snaží tento prostor tak či onak nějakým způsobem ovládnout, a Západem s těmi všemi problémy, které se snaží tedy tento prostor nějakým způsobem proti tomuto náporu udržet. V této souvislosti také vzniklo takovéto nějaké centrum při ministerstvu vnitra proti hybridním hrozbám a tak dále, které ovšem v záplavě docela možná oprávněných obav nebo kritiky se skutečně zatím po mém soudu snaží se soustředit na evidentní nepravdy, fakticky doložitelné nepravdy zatím, protože na nějaké komentování a vysvětlování skutečně asi jaksi chybí příslušné osobnostní vybavení těch lidí. Například o takové lži, které se objevily třeba v souvislosti s vysláním jednotek NATO do Litvy, že německý voják znásilnil litevskou ženu, což byl zřejmý tady výmysl ruské propagandy, která je tedy činná i u nás. Takový běžný způsob vlastně demagogie, to znamená skryté, že v této souvislosti se z té východní strany objevuje tvrzení, které při pohledu na mapu, jako by bylo na první pohled pravdivé, že NATO obkličuje Rusko a tak dále, ale zamlčuje se přitom jedna podstatná věc, že jsme to byli my, kdo jsme se svobodně rozhodli být členem NATO, a tento způsob argumentace de facto je tak či ona útokem na právo na svobodu, právo na rozhodnutí, jak si být v nějakém spojenectví, o kterém se domníváme, že zaručuje existenci demokratické civilizace. Takže toto centrum, které vzniká, myslím, že se na druhé straně vyznačuje právě neschopností tímto způsobem například argumentovat proti demagogickým pokusům, které všude kolem sebe vidíme. Například na politické scéně takovou klasickou pátou kolonou Kremlu je opět samozřejmě nikdo jiný než komunistická strana. Není to pouze tato strana, ale je zajímavé, jakou demagogii hlavně používá ona. Já jsem to slyšel od pana senátora Černého, který myslím si někde v Olomouci. On říká, komunistická strana jak se nesouhlasí s tou vnitřní politikou Ruska, s tou víceméně docela zřejmým typem diktatury, tak či jinak, ale my souhlasíme s tou zahraniční politikou. No ale pokud si promítneme zahraniční politiku tím způsobem, že jde pokus znovu nějakým způsobem tak či onak ovládnout ten klíčový strategický prostor mezi Německem a Ruskem, tak je zřejmé, že jde i o šíření tímto způsobem té vnitřní politiky. No a tuto demagogii samozřejmě novináři, nejen tedy členové toho centra, ale vůbec tedy ten žurnalistický mainstream už není schopný nějakým způsobem analyzovat a jaksi vysvětlit právě v těchto souvislostech. Tak to je ta jedna strana toho sporu. Na druhé straně máme zcela zřejmý pokus Evropské unie opět zase s tím jejím způsobem tak či onak postupně odstranit existenci samotné demokratické civilizace v tomto prostoru. Krásně se to ukázalo začátkem července v reakci na Brexit, došlo k první vrcholné schůzce V4, tedy toho Vyšegrádského uskupení v Praze, a přijel tam nynější, zřejmě budoucí prezident německý, pan Steinmeier,
se svým francouzským kolegou s takovým návrhem, který ovšem média v podstatě zamlčela až na Polsko, na jednu agenturu v Polsku, abychom už se zbavili těch posledních zbytků suverenity, která máme, vlastní armády, vlastní zpravodajských služeb a tak dále, toho jaksi ještě demokratického rozhodování, které tady zbylo, právě v takové podle soudu těchto pánů přirozené, kteří představují mainstream Evropské unie, ten ideologicko-politický, přirozené reakci na ten Brexit, už jaksi zcela bezostyšně to bylo řečeno, že jaksi těm samostatným státům demokratickým, alespoň těm menším, a zejména v případě neposlušné V4 už by mělo dávno odzvonit. Proti tomu se postavil velice vehementně právě zástupce, jak tedy maďarský, tak polský, ty ostatní dva byly podle všeho vlažnější. To referování našich médií v podstatě neexistovalo, takže tady si ty ani se nedá, no ano, mlčení je také dezinformace samozřejmě. Takže dále se tento trend obdobný projevil v souvislosti ne s Brexitem, ale se zvolením amerického prezidenta Trumpa, kdy se šmahem právě demagogicky označují zastánci demokracie, obnovy demokracie, které jak v případě Velké Británie, tak to, co se děje ve Spojených státech, je tím hlavním prvkem toho současného dění, takže zastánci takového postupu v Evropě se šmahem označují tedy tyto přesvědčení demokraté v zásadě za populisty, nacionalisty, ne-li fašisty. No, ten problém je označit za fašistický stát Velkou Británii, že, nebo tedy nacionalistickou, populistický stát, tam tak dalece už to nejde, ale ta tendence je zřejmá. Kdo by se o něco takového hodlal pokusit zde, tak jaksi je tímto způsobem předem nálepkován. Tomu odpovídá i taková nejoficiálnější reakce pana Junckera na Trumpův požadavek, jak si skutečně dostat svému slibu v rámci NATO a dávat příslušné částky na vlastní armádu. Juncker velmi demagogicky mluvil o tom, že tady nejde jenom přímo o to zbrojení, o ty zbraně, harašení zbraněmi, což je typický slogan studené války, ale že máme tedy v rámci Unie takovou tu rozvojovou pomoc a tak dále a že nám vlastně jde o tu obranu tímto způsobem. Samozřejmě nikdo z toho hlavního proudu médií si u nás nedovolil s panem Junckerem takto třeba analyticky polemizovat, že to je vlastně demagogické úhybné tvrzení, které neobstojí v té konfrontaci, která tady existuje, když média jsou jaksi v tom hlavním proudu hodně proti Ruska, ale tak daleko jejich tedy intelektuální schopnosti nesahají. Takže dá se říct, si myslím, že to, co chybí našim médiím vůbec, je skutečně v tom hlavním proudu skutečně kvalitní žurnalistika, kritická, skutečně zodpovědně kritická a skutečně důsledně investigativní v tom směru, alespoň o kterém jsem hovořil. Takže teď to vypadá, že jsme tedy skutečně geopoliticky v těchto dvojích kleštích, kterým jde v případě jak Evropské unie a Americe, nemluvím, tam myslím, jak si zbývá jediná naděje, jak v případě Brexitu, tak Ruska. Ale ještě tady bohužel třetí faktor, zcela zřejmé úsilí nejen pana Babiše, ale v první řadě je tedy na tapetě on samozřejmě o oligarchizaci politické scény a veřejného života u nás, je docela otevřeně to na sjezdu, ano, zaznělo v případě požadavku zbožného přání pana Babiše zredukovat nejméně na polovinu že počet poslanců v českém parlamentu, v obou komorách, aby byly samozřejmě lépe ovladatelní. Ale chci upozornit na to, že nejen pan Babiš, ale i další pouze finančně jenom málo slabší oligarchové by rádi tímto způsobem postupovali a o to se také snaží i v té kritice pana Babiše. A žurnalistika je, myslím, na analýzu těchto probů také velmi slabá a velmi povrchní. Takže já tu situaci vidím takto, ne příliš perspektivně, ale na druhé straně vidím perspektivně podle mě v budoucnosti mnohem silnější působení
nových demokraticky obrozených Spojených států u nás a příklad Brexitu, který se myslím projeví v nastávajících volbách ve více zemích, tedy zní jako spolkové země států, pořád ještě ne demokratických států Evropy. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu profesoru Bednářovi za jeho příspěvek. Očekával jsem, že vnese trochu vzruchu a názorového vyladění tímto směrem, což je v pořádku a jsem za to rád.